čerstvě zrekonstruované 2KK s garáží i sklepem na pražských Jivinách. A že nevíte, kde to je? 15 minut do centra a 5 minut na letiště. Vše je nové, zrekonstruované a připravené k nastěhování. Pokud hledáte byt s vkusnou rekonstrukcí a skvělou dostupností, neváhejte se mi ozvat, vezmu vás na prohlídku.